Krásné Velikonoce. Na příští týden jsem si v rámci literatury pro vás připravila práci se čtenářskými kostkami. Vaším úkolem bude přečíst ukázku v čítance a poté pomocí čtenářských kostek mi odpovědět na to, co jste si přečetli. Osmá třída bude číst ukázku ze strany 156 až 159. Je to dílo Choneho Cesta do světa od Ladislava Fuchse, protože v brzké době my bychom měli brát Šoa v literatuře, Šoa neboli holokaust. Takže nyní se budeme zaobírat tématem holokaustu, což všichni víte, co je, byli jsme společně v Terezíně. Devátá třída mi přečte ukázku ze strany 125 až 128. Je to Bílá nemoc od Karla Čapka. To je první úkol. Ale prvotně pak mi budete odpovídat právě na otázky v rámci čtenářských kostek. A teď je na vás. Mně stačí jedna barva. Kterou barvu si vyberete? Buď zelenou, žlutou nebo oranžovou. Tu barvu mi opět, jakou jste si vybrali, posílejte přes WhatsApp, Messenger, bakaláře či e-mail a já vám na to hned napíšu otázky, které se týkají té dané ukázky vaší. A posléze vy mi na ty otázky odpovíte a máte splněný v podstatě úkol na příští týden. Jde hlavně o čtenářskou gramotnost. Jsou tam otázky typu vyhledej odstavec, kde se objevuje popis, nebo najdi v textu nějaká cizí slova, jak si myslíš, že příběh dopadne, a tak dále, a tak dále. Děti z čtenářských klubů čtenářské kostky znají, takže mají trošičku ulehčený úkol, nicméně ukázku v čítance neznáte nikdo, je to nové, tak doufám, že se vám čtení bude líbit. Mějte krásné Velikonoce a do pátku 17. dubna do 12.00 chci po vás tento zpracovaný úkol. Ahoj!